noci před svatbou má dřevo zvláštní vůni. Ne, že by se měnila. Je pořád stejná. Pryskyřice, kouř, staré trámy nasáklé pachy, které se nedají smít ani mořem. Ale když někdo připravuje obřad, kdy se má člověk připoutat, slovy, přísahou, prstenem, před pohledej všech, dům začne dýchat jinak. Těžce. Jakoby už dopředu věděl, že v něm někdo přestane být sám sebou. Hildruna seděla na prahu dlouhého domu a dívala se do temnoty, kde se černá hladina fjordu ztrácela v mlze. Na ramenou měla kožešinu, pod ní šaty připravené pro ráno, světlé, zdobené stříbrnou výšivkou. Všichni říkali, že je to čest, že tím její rod získá mír, že se krev přestane bát krve. Jenže krev se neptá, krev si bere. Za jejími zády zněl tlumený smích, kroky, zvuk rohu, který někdo zkoušel, jako by zítřek byl slavnost, a ne rozsudek. A pak tichý šustot, který se nedal s ničím splést. Matčiny kroky. Neměla bys sedět venku, řekla matka a položila jí ruku na rameno. Ruka byla teplá, ale prsty se trochu třásly. Je zima. Zítra to bude horší, odpověděla Hildruna. Matka se nadechla, jako by to chtěla popřít, ale slova jí zůstala někde pod jazykem. Pak se posadila vedle ní a dívala se stejným směrem. K vodě, kde se v mlze rodily a zanikaly obrysy lodí. Tví bratři spí, řekla. Tvůj otec jedná se strýcem. Všichni se snaží se mě prodat, doplnila Hildruna. Matka jí sevřela rameno. To není. Je to přesně to, řekla Hildruna. Hlas měla klidný, až jí to samotnou překvapilo. Jen tomu říkají jinak, aby se jim lépe spalo. Mír, spojenectví, záruka, slova pro mužské uši. Pro ženské je to jen jiné jméno pro klec. Z domu se ozvalo halasení opilého muže. Smích. Někdo hodil do ohně poleno a plameny vyskočily jako zvíře, které dostalo příležitost k útěku. Matka se sklonila k Hildruně a její hlas zjemněl. Víš, co o něm říkají? O Hákonovi ze 3 zátok? Hildruna se ušklíbla. Že se směje, když muži umírají a že ženy pláčou ještě dřív, než se jich dotkne. Říkají taky, že dodržuje přísahy, řekla matka. Že jeho slovo má cenu železa. Železo řeže, odpověděla Hildruna. Železo spoutává. Matka jí chvíli pozorovala, jako by viděla něco, co by raději neviděla. Rozhodnutí, které ještě nedostalo tvar, ale už mělo váhu. Nemusíš být statečná, zašeptala. Jen. Hildruna se na ně podívala. V matčiných očích byla prosba. A taky strach. Ne z Hákona. Z toho, co by mohla udělat její dcera. Nepřeju si být statečná, řekla Hildruna. Přeju si být volná. Matka zavřela oči, jako by tu větu měla v sobě už roky, a teď jí konečně někdo vyslovil nahlas. Když je znovu otevřela, bylo v nich něco tvrdšího. Volnost se v našem světě kupuje, řekla, a platí se za ní. Tak zaplatím, řekla Hildruna a vstala. Čím? Vyhrkla matka. Hildruna se usmála. Ne radostně, spíš ostře. Tím jediným, co opravdu mám. Matka pochopila. A v tu chvíli v domě prasklo poleno tak hlasitě, až to znělo jako varování. Hildruna šla dovnitř, mezi světlo ohně a pach medoviny. Lidé se k ní otáčeli s úsměvy, s přáním štěstí a s pohledy, které už jí od zítřka řadily někam jinam. Ona prošla kolem nich, jako by už byla duch. V zadní části domu, za trámem ozdobeným runami, byla truhla. Těžká, zamčená. V ní leželo něco, co otec ukazoval jen vyvoleným. Prsten ze starého stříbra, ostří od franků a roh. Roh vyřezávaný tak jemně, až člověk mohl cítit pod prsty drážky jako jizvy. Roh, o kterém se šeptalo, že patřil muži, který se vracel z bitev vždy s živými. Roh, který se používal, když se volali spojenci a když se vyhlašovala krevní pomsta. Hildruna se sklonila k truhle. Zámek poznala. Otec ho jednou nechal otevřený, jen na chvíli, když se chlubil. Ona si tu chvíli uložila do paměti stejně pečlivě jako něčí tvář. Vytáhla z rukávu jehlici, kterou si tajně schovávala. Špička byla ostrá, stříbro studené. V
Vsunula ji do zámku. Jednou, dvakrát. Ticho. A pak měkké cvaknutí, které jí projelo páteří jako hřích. Víko se zvedlo. Roh byl chladný, těžší než čekala, jako by v sobě nesl hlasy, které v něm už jednou zněly. Když ho schovala pod plášť, její srdce bušilo rychleji. Ne strachem. Tím zvláštním druhem naděje, který má tak blízko k zoufalství, že se dají splést. Vrátila se ven, do noci. Přes nádvoří. Kolem stájí, kde koně funěly do zimy. Vyhnula se ohništi, kde seděli strážní. Znala jejich zvyky. Znala jejich lenost. Věděla, kdy jim oči těčknou. A přesto, když se dostala k okraji osady, ucítila na sobě náhle něčí pohled. Zastavila se. Ze tmy vystoupil muž. Ne tak, že by se objevil, spíš jako by se tma sama rozhodla vzít tvar. Měl na sobě tmavý plášť s kápí staženou nízko do čela. V ruce držel kopí. Když udělal krok k ní, praskl pod ním sníh tak tiše, že to působilo téměř přízračně. Hildruna sevřela roh pod pláštěm. Kdo jsi? Muž si nadzdvihl kápy jen natolik, aby viděla jeho tvář ve světle měsíce. Tvrdé rysy, zjizvené obočí. Oči temné a klidné. Ne opilé, nerozptýlené. Oči člověka, který je zvyklý čekat, až se věci prozradí sami. Ketil, řekl. To jméno jí nic neříkalo a právě to jí zneklidnilo. Co tu děláš? Zeptala se. Mužův pohled sklouzl po jejím plášti, potom jak ho drží u krku příliš pevně. Zastavil se na její tváři. A Hildruna měla najednou pocit, že vidí víc, než by měl. Hlídám, odpověděl. Co? Vydechla. Jeho ústa se sotva pohnula. Cestu. Hildruna ucítila chlad, který nebyl z noci. Tady žádná cesta není, jen les. Les je plný cest, řekl Ketil. Jen některé lidi nevidí. Hildruna si uvědomila, že jeho hlas je klidný, skoro tichý. Nevyhrožoval. A přesto v něm bylo něco, co nutilo její tělo zůstat napnuté. Nech mě projít, řekla. Ketil neuhnul. Kam? Pryč, sykla. Pryč je slovo, které ženy říkají, když před něčím utíkají. Řekl a naklonil hlavu. A muži ho slyší jako pozvání, aby je chytili. Hildruna se napřímila. Tak mě nech projít. Nechci být chycená. Jeho pohled sklouzl k její ruce. K tomu, jak ji drží blízko těla. Jako by tam něco skrývala. Něco neseš? Řekl. Hildruna sevřela plášť ještě víc. Ne. Ketil udělal krok blíž a Hildruna ucítila jeho blízkost dřív, než se jí dotkl. Teplo živého těla v zimě. Vůni kůže, kouře, železa. Vůně muže, který byl venku dlouho. Dej mi to, řekl tiše. Ne, vydechla. Jeho oči se zúžily. Jsi Hildruna, řekl. A nebyla to otázka. Zamrazilo jí. Kdo tě poslal? Ketil se nepohnul. Nikdo. Lžeš. Ne, řekl. Jen vím o tomhle světě víc, než by se ženě líbilo. Hildruna udělala krok zpět, on znovu udělal krok vpřed, skoro synchronně, jako by tančili něco, tanec, který znají jen oni dva. Pokud chceš projít, řekl Ketil, musíš mi dokázat, že víš, co děláš. Hildruna zvedla bradu. Vím. Člaj, tak se na mě podívej a nelži mi, řekl a jeho hlas se snížil. Hildruna se na něj podívala a v té vteřině se něco v ní pohnulo. Ne strach, to znala. Ne odpor, ten by byl ostrý a čistý. Tohle bylo jiné. Zvláštní nevhodné bodnutí, jako když člověk vstoupí do místnosti, kde je někdo, kdo ho může zničit. A přesto ho to táhne blíž. Ketil se díval stejně. Nepřibližoval se víc, ale ani neustupoval. Jen čekal. Jako lovec. Hildruna cítila, jak jí dech zrychluje. Jak se jí prsty v plášti potí. Nechci ti nic dávat, řekla a hlas se jí zněl tence. Dobře, řekl Ketil. Tak mi dej aspoň pravdu. Hildruna zavřela na okamžik oči. A pak, aniž by věděla proč, vytáhla roh. Měsíční světlo se od něj odrazilo jako od ledu. Ketilův pohled stvrdl. Je to jen roh, řekla rychle. Ketil se zasmál. Jednou, krátce, bez veselí. Ne, to je výkřik. Udělala chybu. Ucítila to. Chtěla roh schovat, ale Ketil byl rychlý. Jedním pohybem jí chytil zápěstí. Jeho prsty byly pevné, teplé.
Ne bolestivé, ale neúprosné. Hildruně se stáhlo hrdlo. Pusť mě. Nemůžu, řekl. Nechci být tvou věcí, sykla. Ketil jí sevřel zápěstí o něco víc, ne aby jí zlomil, ale aby jí zastavil. Jeho druhá ruka se zvedla k rohu. V tomhle světě, řekl tiše, jsou věci, které nejsou žádného člověka a přesto rozhodují o tom, kdo bude žít. Hildruna cítila jeho dech. Byli tak blízko, že kdyby se pohnula jen o kousíček, dotkla by se ho. Zakázaná blízkost. Zakázaný dotek. A v ní se rozhořel vzdor i něco nebezpečně podobného zvědavosti. Kdo jsi doopravdy? Vydechla. Ketil se na ní díval dlouze a pak řekl větu, která zněla jako prasknutí ledu. Muž, který tě má doručit tvému budoucímu manželovi. Hildruně se v hlavě rozlila prázdnota. Doručit? Zopakovala. Ketil nepustil její zápěstí, ale jeho prsty se ani nepohnuly blíž k rohu. Jakoby věděl, že jediný další tlak by jí donutil k něčemu, co by už nešlo vzít zpět. Hákon poslal muže, řekl. Dnes v noci. Nechtěl čekat na ráno, na slavnosti a písně. Chtěl tě mít dřív, než se rozhodneš. Zmizet. Hildruna cítila, jak se jí zvedá žaludek. Tak ty jsi jeden z nich. Ano, řekl Ketil. A přesto stojíš tady sám. Ketil se krátce ohlédl přes rameno do tmy, kde les nebyl jen lesem, ale místem plným uší. Ostatní čekají níž u vody, řekl. Mají loď, tichou, bezpochodní, nechtějí krev, jen tebe. Jen mě, vydechla Hildruna a hořce se zasmála. Jako by to bylo nic. Ketilův pohled se znovu vrátil k jejímu obličeji. Pro některé muže je žena jen věc, kterou lze přenést, řekl. Pro jiné je žena zbraň. A pro tebe? Zeptala se dřív, než to stihla zastavit. Ketil se odmlčel. A v té odmlce se Hildruně zdálo, že se mu něco myhlo ve tváři. Stín něčeho starého. Pro mě, řekl pomalu. Jsi problém. Hildruna polkla. Tak mě pusť. A problém zmizí. Ketil se nepohnul. Nezmizí, jen ho vezmeš s sebou. Hildruna se pokusila vytrhnout. Ne prudce, spíš z principu. Ketil jí zápěstí udržel, ale jeho pohyb byl až znepokojivě jemný, jako by věděl, jaký tlak unese žena, než se v ní něco zlomí. Nechci ti ublížit, řekl. A přesto mě držíš, odsekla. Ketil se naklonil o něco blíž, jeho hlas byl skoro šepot. Držím tě, řekl. Protože jestli půjdeš sama do lesa, umřeš, a jestli půjdeš dolů k vodě, chytí tě muži, kteří ti ublíží. Jestli se vrátíš do domu, ráno tě odevzdají stejně, jen s písní navíc. Hildruna cítila, jak se jí v hrudi svírá něco, co už dlouho držela pod kontrolou. Tak co chceš? Ketil se na ní zadíval. A pak? Tak nečekaně, až se jí stáhl dech, jí pustil zápěstí. Hildruna si ho instinktivně přitiskla k tělu, jako by čekala bolest, ale žádná nepřišla. Jen prázdné teplo, které zůstalo na kůži tam, kde ji držel. Ketil sklonil hlavu k rohu. Ten roh není tvůj, řekl. Ale jestli ho použiješ, tak, vyzvala ho. Tak přivoláš víc než jen své bratry, řekl. Přivoláš i muže, kteří slyší staré věci. Muže, kteří přijdou, i když je nikdo nezval. Hildruna ucítila mráz. O čem to mluvíš? Ketil na ní pohlédl tím zvláštním klidem, který v sobě měl něco neúprosného. V tomhle kraji jsou dluhy, řekl. A některé se platí krví, i když si myslíš, že zaplatíš jen stříbrem. Hildruna si roh přitiskla k boku. Já nechci žádné dluhy, já chci pryč. Ketilovy oči se na okamžik zastavily na jejich rtech, jen zlomek vteřiny, tak krátce, že si Hildruna mohla namluvit, že se to nestalo. Ale její tělo to nepřehlédlo. Žaludek se jí sevřel. Záda jí projelo horko, které bylo zcela nevhodné. Pryč se nechodí bez ceny, řekl Ketil. A ty už si cenu začala platit. Tím rohem? Tím, že ses rozhodla? Řekl. Rozhodnutí jsou hlasitější než rohy. Hildruna stála mezi ním a lesem, mezi domem a nocí. A poprvé za celou tu dobu jí napadlo, že největší hrozba možná není Hákon, ale muž, který stojí před ní,
a který se tváří, že ji chce zachránit. Proč mi to říkáš? Zeptala se. Ketil se opřel o kopí, jako by byl unavený. Protože jsem viděl ženy, které se snažily utéct, řekl. A pak jsem je viděl viset na stromech jako varování. Hildruně se zvedl žaludek. A také, dodal Ketil tiše, protože nemám rád, když si muži berou věci, které nejsou jejich. Hildruna se zasmála bez humoru. A přesto jsi přišel mě sebrat. Ketil přivřel oči. Přišel jsem splnit přísahu, řekl. Komu jsi přísahal? Vyhrkla. Ketil se zadíval do lesa. Hákonovi, řekl. A svému vlastnímu jménu. Tak splň přísahu, odsekla. Odveď mě. Ketil se na ní podíval. A v tom pohledu bylo něco jako vzdor. Nebo bolest. Když tě odvedu, řekl, budeš patřit jemu. Když zůstanu, řekla Hildruna, budu patřit taky jemu. Jen s větší parádou. Ketil mlčel. A v tom tichu Hildruna znovu ucítila ten znepokojivý pocit, že tu nejde jen o ni. Že Ketil stojí na hraně něčeho, co je pro něj stejně nebezpečné jako pro ní útěk. Vyber si, řekla. A její hlas byl pevnější, než se cítila. Buď jsi jeho pes, nebo jsi muž. Ketil se pohnul tak rychle, že Hildruna instinktivně ustoupila. Ne však proto, že by zaútočil. Jen k ní přistoupil tak blízko, že jí jeho tělo zastínilo měsíc. Dávej si pozor na slova, řekl. A ten hlas byl najednou ostrej. Slova žen dokážou muže přimět k hloupostem. Hildruna zvedla bradu. Tak to udělej. Ketil se na ní díval. A pak se jeho ruka zvedla, ne k rohu, ale k její tváři. Zastavil jí ve vzduchu tak blízko od její kůže, že cítila jeho teplo. Ten dotek se ještě nestal. A přesto se Hildruně rozběhl dech, jako by ji už hladil. Kdybych byl hloupý, řekl Ketil tiše, sáhl bych ti na tvář. Vzal bych si důkaz, že jsi skutečná. Že nejsi jen další žena, kterou mám unést. Hildruna se nemohla pohnout. Ne ze strachu, ale z něčeho horšího. Z toho, že chtěla, aby se jí jeho prsty dotkly. Tak, nesaháš, vydechla. Ketilovi oči potemněly. Pobečíš majlat? Ne, řekl. Protože kdybych sáhl, už bych se nezastavil. A jeho ruka se pomalu stáhla. Hildruna ucítila na tváři chladnoci tam, kde měl být jeho teplý dotek. Cítila prázdnotu, která byla skoro bolestivá. Půjdeš se mnou, řekl Ketil. Nebyla to otázka. Hildruna sevřela roh. A co bude pak? Ketil se otočil směrem k lesu. Pak bude voda, řekl. Loď, moře. A muži, kteří si myslí, že už vyhráli. A já... Zastavil se, jako by měl zbytek věty v zubech a nevěděl, jestli jí má vyplivnout. A ty? Naléhala. Ketil se ohlédl. Já se budu snažit nezapomenout, že jsem přísahal špatnému muži, řekl. Hildruna se začala vzpouzet. Ale Ketil už vykročil a pevně svíral její zápěstí. Sníh pod jejími kroky zněl najednou jako umíráček. Pro více příběhů nezapomeňte dát odběr a zvoneček.